se podíváme na grafické vyjádření středních Čech, což je určitá nabídka, kterou nám tato firma udělala, tak vidíte, že to, co je červené, tak to jsou katastry, kde jsou již dnes podány žádosti o vydání nějakého církevního majetku. Těch katastrů je většina. V některých případech je to se poloviční část katastru. Například v obci Čelavná je to 75%, které budou žádány k vydání. Jsou tam některé jiné zajímavé obce, jako třeba pražská část Jablice, kde toto číslo dosahuje 56%, čili těchto dvou katastrech bude více jak polovina pozemků restituována nějaké církvi nebo církevní právní instituci. Co se týká výměry podle krajů, tak zatím podle těch dostupných čísel největší objem bude mít Olomoucký kraj ze 42 000 hektarů a Středočeský kraj téměř 30 000 hektarů. Musím ovšem říci, že zatím nemáme úplně přesná čísla, protože číslo obsažené v vládním návrhu zákona je 262 000 hektarů. Dosud vyčíslené nároky církví publikované na parlamentních listech je 216 000 hektarů a v těch grafech je zahrnuto zatím pouze 160 000 hektarů, protože tam jsou ještě některé technické problémy. Nicméně i přes tyto dílčí nedostatky těch map je zřejmé, že vyčíslení nároků a řádné hospodaření s těmito nároky není nemožnou záležitostí a je jenom politickou nevolí vlády, která nechce se s tím zabývat, a o to více jenom potvrzuje ono podezření, že kromě těchto pozemků chce prorazit ono hranici 25. února 1948. Já bych chtěl říci to, co je často citováno, to heslo, že co bylo ukradeno, musí být vráceno, tak samozřejmě je obecně pěkné, ale bohužel v reálném životě to nefunguje tak jednoduše, existuje také právo vydržení. Konec konců v praxi to ověřil náš bývalý prezident pan Havel, který odjel nedlouho po revoluci do Stockholmu a říkal, že tu ďáblovu Bibli takzvanou, kterou odvezli švečtí vojáci po roce 1618 z Prahy, že je třeba jí vrátit. Až vedle mu řekli, že zůstane ve Stockholmu. Prostě v životě to funguje tak, že někde musí být udělána nějaká hranice, když funguje právo vydržení. Je třeba také říci, že to samozřejmě plodí další nespravedlnosti, protože podle stejného zákona ten, kdo přišel o majetek 24. února, už nedostane, a ten, kdo 26. února, tak samozřejmě ano. Ale takhle byla národní dohoda, celonárodní konsenzus, že tak se to udělá, protože pokud se začnou ty hranice stále posunovat dál a dál, tak nemáme konce kraje, kam až ty restituce můžou jít. Protože oni mohou jít tak do roku 1919, ve Švihlově Masarykově reformě a mohou jít k Josefovi II. Já bych chtěl říct, na to není abstraktní možnost. Pan arcibiskup Graubner reagoval na můj článek v Lidových novinách, že restituce nemůžou být nekonečné tím, že vytáhl na historku náboženské matice, kterou se ministr dostal, pokoušel zrušit a kterou všem soud všem toto zrušení zrušil, čili prohlásil ho nulitní. Já jsem se zajímal, proč to pan ministr dostal, udělal, ale on měl velmi dobrý důvod. Čili katolická církev používala tu náboženskou matici svérázným způsobem. To, co v ní bylo, se snažili vytáhnout, ta matice přestávala být životaschopná, ekonomicky soběstačná, a zároveň se snažili tu matici použít k restituci a řádných majetků, které byly zabaveny dekrety Josefa II. Čili to není z abstraktního, že chtějí nejenom toho Gottwalda, ale k tomu Josefovi II. Čili pokud Pavel Dostál udělal nějakou chybu, tak pouze chybu administrativní, že to správně nezúřadoval. Jinak věcný záměr byl naprosto správný, protože on se snažil poctivě držet tu hranici toho 25. února, kterou ta náboženská matice měla porušit. My navrhujeme církevní fond, což by byla nová právnická osoba, a nějaké řeči o tom, že bude špatně spravován, jsou nesmyslné, protože pokud ty církve by tam jmenovaly 2/3 zástupců správní rady a nejsou schopni to spravovat,
tak nebudou schopni spravovat ten vlastní majetek. A úloha zástupce státu by byla minoritní v tomto fondu a měli by spíše právo veta pro to nejcitlivější, to je případné prodeje majetku z tohoto církevního fondu. Chtěl bych říci, že protože navrhujeme tento fond, myslíme si, že třeba se vrátit k jedné myšlence, která už tady byla, a to je daňové asignace. Daňové asignace, které by v ideálním případě fungovaly tak, že každý občan České republiky, který podává daň z přiznání fyzických osob, by měl možnost jednou za rok věnovat část svých daní buď na některou z českých církví, anebo na kulturní či sportovní cíle. Bylo by to výborné z toho, že by církve získaly propojení na své věřící, že by museli také něco dodat a ne být jenom správci toho majetku, který dostanou v těchto církevních restitucích, protože pak by měli zcela přirozenou tendenci se starat spíše o majetek, než o ty lidi. A daňové asignace tomu pomáhají, protože pokud toto církve dostanou, tak všichni ostatní církve, kromě katolické, budou v pozici nějakých spoluvlastníků toho církevního majetku. V případě církve římskokatolické to bude ještě složitější, protože tam konečné slovo, ať už říkají cokoliv, má nepochybně cizí stát, který se jmenuje Vatikán. A pokud Vatikán zjistí, že mu například chybí peníze na to, aby zaplatil nejrůznější skandály, kterým byly odsouzeny katolické církve v některých jiných zemích, tak mu zásadně nic jiného nebrání, aby ty peníze použil z výnosu českého katolického majetku. A tento je katolik je vázan kanonickým právem, bude to muset případně splnit. Zároveň by daňové asignace ukončily nedůstojné debaty o tom, tady kolik máme věřících, protože podle statistického sčítání například katoliků se přihlásilo asi 1,1 milionu. Zároveň je ovšem pravda, že půlka lidí odmítla na tuto otázku odpovědět. Takže máme dvě čísla. Buď to, kteří se explicitně přihlásí, nebo jak to interpretuje hierarchie katolické církve, že jich je vlastně dvakrát tolik, protože těch, kteří odmítli odpovědět, tam to je také milion katoliků. V případě, když jsme daňové asignace, tak máme každý rok implicitní evidenci o tom, jakou kterou má naši církvi podporu, případně kolik procent našich občanů usoudilo, že to bude lepší těm církvím nedat, dát to třeba na kulturu